Dobrý den. Dobrý den. Tak. Kam to bude? Prosím vás na Barandov. Na Barandov? Kam tam? Jaká ulice? Přímo Devonská 5. Ještě jednou? Devonská 5. Jo, no dobře. Myslím, že je to. Však myslím, že Jo, jo. tak. Nerada autobusama? Nerada, no. Nerada. Kor v té zimě teďko. To je hrozný. Tam je to zadejchaný. Hrozně, no. Já nesnáším MHD. Lepší hezky v klídku, v autě, v teplíčku. Jo, tak to chápu. Z teplíčka do teplíčka rovnou, co? Přesně. Jo. Ne, na masáž. Na masáž. Na thajskou. Thajská masáž? Po dlouhé době potřebuji. Chodíte často? No jak kdy, za každý měsíc, nemám Jo. moc čas. A dobrý? Jo. Jsi spokojená? Já mám ráda, když mě někdo masíruje. No ne, každý to umí, že jo? No, to je pravda, taky jsem zažila pár neumělých. Já potřebuji pořádně promasírovat vždycky. No, takhle. No to je umění, a člověk toho potřebuje i trošku síly a tak. Přesně, no. Pořádně velký ruce a... Takže vás dělá chlap. No, většinou jo. A Aziat nebo nějaký běloch normálně? Jak kdy, já Aziaty moc nemám ráda. No já jsem to taky dělal totiž, víte. Vážně jo? No. Už se konečně to Já mám taxíkem. certifikáty normálně. Vážně. Ještě mám platný teda, už to nějakou dobu nedělám. Takže... Aha. A už se konečně to teda taxíkem. Koníčka, mě nebaví být to bylo to. Fajn. Takže máte To pořádně bylo to. silný ruce, jo? Potřel jsem i ty profíci, co to dělají, Aha. tak říkali, jako, že jsem jeden z mála, co to jako vážně umějí. Vážně? No. Takže ženský, jak byli spokojení. No. Se dneska jen tak nenarazí už, no. Na pořádný maséry. Prosím? Na pořádný maséry už se dneska tak nenarazí, no. No, vidíte. Kolik to tam stojí? 1000 na hodinu. 1000? No. Teď vám to ukázat ukázku tady. Jak to budu dělat já? Tak to je, já už jsem objednaná. Vážně? No. To je jasný, že to bude, ale... To takhle zruším zakázku, to já nedělám. Abych vám ukázal,